Přeju vám krásný slunný den, vážení přátelé, a já vás zdravím dneska z Řasnic, což je zhruba 2 kilometry od Strážného na hranicích do Spolkové republiky Německa, konkrétně do spolkové země Bavorsko, kam jezdím pravidelně každý měsíc na nákup. A pojďme na nějaké zprávy. Ta velmi důležitá zpráva, a konečně taky nějaká dobrá zpráva, je ta, že ropa dále padá a já jsem si dneska poprvé natankoval benzín pod 40 korun. A nejenom, že jsem si natankoval pod 40 korun, ale dokonce jsem si natankoval za 37,90. Nafta tady na ono padla na 39,90. Počítám s tím, že zhruba do 14 dnů bude stát nafta 38 korun a benzín 35,50, 36 korun. Pokud se nezmění nic a nevím, jaký faktor by do toho teďkon musel zasáhnout, protože ta druhá zpráva, to je ta špatná zpráva, je ta, že Čína a Indie jasně míří do recese, stejně jako Spojené státy. Tady vidíte, jak je důležitý ten vázaný obchod a jak to všechno souvisí se vším. A samozřejmě právě proto ta ropa padá dolů, protože je obava z toho, že nebude využitá, takže se snižuje těžba a jsou plné sklady. Tohle je věc, která nastala před 2 lety v první vlně covidu, určitě si to všichni pamatujete. Já jako plátce DPH jsem tankoval tenkrát naftu po odečtu za 17,80, úplně neuvěřitelná částka. A pro běžného smrtelníka stála 20 korun právě na benzínové stanici. Ono. Takže to nevěstí nic dobrého, ale samozřejmě dobré je to, že konečně budeme tankovat za nějaké rozumné peníze. Jinak teda musím říct, že ve Spolkové republice Německo, konkrétně v Bavorsku, oblast okres Freyung, tak tam teda si nějakého poklesu nafty nevšimli. Tam nejlevnější benzín stojí euro 78 centů a nejdražší nafta, ta super, tam stojí 2 euro a 28 centů. Takže opravdu to je obrovský rozdíl a také samozřejmě ty benzínové pumpy tady okolo hranic jsou obsypány německými značkami, protože ten rozdíl je markantní. Já vám, přátelé, přeji, abyste měli krásný slunný den. Moc vám všem děkuji za pozdravy, děkuji vám za e-maily. Velmi krásné e-maily jsem dostal dneska v noci. Teď jsem ráno je četl kolem 6. hodiny, na některé jsem stihl i odpovědět. A mějte všichni krásný a úspěšný den. Ať se vám daří, přátelé.